Fotbalistům Liberce na Ondrášovka Cupu těsně unikl postup do zlaté skupiny. Co chybělo, kluci, k postupu? Důraz, Střely. střely, přihrávky a tak Protože dále. jsme ten zápas úplně nějak vypustili. Já si rozhodně myslím, že ten zápas s Ústím byl celkem jakoby vyrovnaný, potom jsme tam na konci trochu váhali a nakonec jsme teda prohráli 2-0 a je to škoda. Mohli jsme jít do zlaté skupiny. Jsme to spíš vypustili, protože už jsme prostě nehráli, už jsme byli unavení. To byl poslední zápas a už jsme byli unavení. Říkali jste taky, že padnul nějaký pěkný gól akorát do vaší sítě. Tak jak to bylo, tahle situace? On tam letěl míč a Filip na mě sval mám a já to neslyšela, tak jsem to chtěla kopnout na druhou stranu, akorát to spadlo do naší sítě. Říkali jste, že jeden zápas se vám podařilo vyhrát, když vám trenéři dali volnou ruku, když to tak řeknu. Takže jak tohle bylo? No, oni se na nás naštvali minulý zápas, protože my jsme hráli fakt blbě a tak my jsme tak řekli, ať si to zkusíme sestavit sami, ten tým celý, no tak my jsme to sestavili a vyhráli jsme 1-0. A podle mě to bylo i trochu se štěstím, protože oni měli strašně moc šancí v našem vápně, ale my jsme to dokázali ubránit. A co říkali potom trenéři, když jste teda to podle toho svého plánu zvládli? Byli rádi. Takový uchvátěný. Ještě bych se teďka vrátil k tomuto zápasu České Budějovice Liberec. Ten zápas ano, byl trochu těsný, ale všechno nic bychom nezvládli tady kvůli tomu výbornému golmanovi. Řekni nám k tomu něco, jak si... No tak bylo to těžký chytat, ale zvládli jsme to. Hráč na hřiště byl. Dobře, kluci, máte nějaký vítězný pokřik, který používáte po vítězných zápasech? A předzápasovej. A předvedete nám ho? 3, 2,